Budu hrát hru Slots z PlayStationa a bohužel moje obavy se asi naplnily, protože ta hra bude zřejmě jednoduchý bandita nebo nějaký takovýhle výherní automat, jelikož má hrozně malou velikost, asi 170 mega. Já to odpauznu a uvidíme. Ono samozřejmě i malá hra může být zábavná a může něco předčít dobrý hry, velký hry. Asi jo. Ale nepředpokládám, že to bude tenhle případ. Tohle bude nějaký logo, je, ne? Animace loga, no. To bude asi to nejpropracovanější, podle mě. Já už mám předsudky. No, tohle už je trošku cukatější. Teď to přijde. Slots. Z roku 2003. No, už tady vidíme nějaký kasína a podobně. Takže X budeme pokračovat. X. Rovnou to leze na kartu, když nechci. Musím si tady založit novou pozici s 10 000 penězi, jo. Ro. T. Aha, takže to bude celý kasino. Takže já jsem kde? Tamhle s těma hvězdičkama. To je, co to je? Exit? To je asi exit. Cashier? To asi nějaký, kde mě vyplatěj. Slots Club. To asi nebude žádný hra. Zkusím to. Musím zkusit všechno. Co to bude tohleto? Slots Club. Nula. Co to je? Price? Co můžu vyhrát, jo? Když nahraju. Hotelový pokoj za 2000 bodů. Auto. Sportovní auto. Aha, no tak já nemám nic. Já vždycky zmáčknu, ono to nic nedělá. A přitom už se nedá nic dělat a pak se to objeví. Podíváme se sem, jestli mi něco nevyplatí, když jsem zrovna přišel. Bankroll. To je, co mám v kapse, nebo co? Utratil jsem nula, vyhrál jsem nula, bodů jsem získal nula, body jsem utratil nula. Tak, tamhle to nic nemám, takže zase jdu zpátky. A teďka už konečně teda jdu někam hrát. Takže tady single line. To bude platit jenom to ovoce v rovině, bych řekl. Aha, on je tady víc. Ono tím nejde plynule rolovat. Já normálně dávám doleva. Teď se to seklo a furt mačkám. Seklo, furt mačkám. Nevím proč. A teď hlavně vůbec nevím, kde jsem začal. Já jdu radši pryč. Zpátky jdu. Single line znova. Videobonus tamhle vidím dole. Tak, tady necháme to první, co je. All American. Steaks, nickel, quarter, to je asi čtvrťák, niklák, čtvrťák, dolar. Nevím. Zda je stejně zamčený. No, zkusíme, co to udělá. Takže podle mě to budou ty ovoce se tam rolovat. No, vypadá to hrozně. Čekal jsem to lepší. To je vyplatit, to je vsadit. Maximální sázka, takže vsadíme jedna. Zatočíme. Prlajs. Můžu se nechat vyplatit, jo.
to je asi zároveň i jako odejít. Select button pro pomoc. Trůhelník je lobby, čtvereček je točení, abych tam nemusel furt zajíždět, jasně. L1 vložit prachy, L2 zatáhnout za páku, což je. R1 posunout nahoru, R2 posunout dolů. To si to můžu nechat zobrazený, takže já zkusím zatáhnout za páku, jo. L2. Nic. Asi nemám sazeno, tak teď. Ale to je i to, ten čtvereček, ne? Sedím. Ne. Uhum. Nechápu teda, jaký je v tom rozdíl, protože tady vsadím a když zatočím tady tlačítkem nebo tlačítkem, tak on nezatáhne za páku. Ale hraje to. Ne. Ne, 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 ne. A když zmáčknu čtvereček, tak to je taky to samé, jako kdybych zmáčknul to tlačítko na tom automatu. Ale já jsem něco vyhrál, protože přes ten bar je nějaká pětka. Sadím. No a teďka, když ale nezmáčknu tohle, ani čtvereček, ale zmáčknu L2, tak to udělá tu animaci. Asi jako když si chci užít tu animaci, tak to můžu dělat, ale jinak, aby to nezdržovalo, tak můžu rovnou točit. R2. Aha, já se můžu posouvat. Když si to prohlí, tak počkej, jak se z toho leze takhle. Když to pohlídneme. O, výhry. Double, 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 5 litrů. V životě nevím. Já nevím, jak na tomhle může být někdo závislý. No. Dáme max bet. No, takže když padne 7-5, tak už vím, že jsem prohrál. Už je jedno, co padne to třetí, ne? Jestli tam není nějaký... Tamhle to píšu. Jakýkoliv 3... symboly, no, stejný, ale... Jakákoliv sedmička, stejně barevný sedmičky, tamhle úplně nahoře jsou ty doubly. To je nejvíc, to jsem tam neviděl ještě. Jo, viděl. Tamhle to vykukuje, v prostředku dole. Potom bary, a bary předělaný pětkou. Dobrý, no, ale... Na první minci je toho míň, a na druhou minci je dvojnásobek, nevím, co to znamená druhá mince. No tak ještě si tady zatočím. Tohle je co? Když to je mezi. Co to má znamenat? Mají rozbitý automat. Se to nezastaví na číslech. Nebo na věcech. Ale je to mezi někde. Je to úplně mimo. Tak ještě jednou. Bar, bar, bar. No, takže já si to... Kredit 102. Si to nechám vyplatit. Yes. Podívám se, jak jsem na tom. Jsem v plusu asi. 10 centů. Utratil jsem 50 centů a vyhrál jsem 60 centů. Jo, to jsou pořádný prachy. Tak, ještě se podíváme na jiný stůl. Nebo automat, teda nejsou stoly. Takže třeba tady ball fire. Máme si tady pořádný sásky, tady ty miniaturní prachy. Coin in. Tisí. Jsem počkal, to ale budu za chvíli na mizině. Nevím, co to znamená, ale myslím si, že to znamená, že budu na mizině, když to udělám. Tak. No na to, jak ty automaty vlastně nic nedělají, jenom tam točejí, ani ne 3D věc. Tak je to hrozně pomalý nahrávání. To nahraje tenhle obrázek. To je přece nic. Takže zatočíme. Hele, oni tam mají jiný věci. Aha. Nějaký ohnivý koule. 10 000 na třetí minci a na druhou minci. Pořád nevím, co to je, ale tady bych vyhrál víc.
Takže betnu. Max bet je 3, jo. Neopravili to, mají to taky blbě, zastavuje se to mezi. Dáme si tam další bar, nic. Bar. Tak poprvé v životě vidím, že to zastavování mezi někde je. Jsem si nikdy nemyslel, ani jsem to nikdy neviděl, že se to může zastavit na ničem. Nic. Zajímavý. Něco. Kredit 200. Neměl jsem na začátku 100. Necháme si to vyplatit. Yes. No, už mi chybí $1000, ale... Nemusí mě to vyhazovat úplně sem. Já chci pořád zase zpátky jenom o jedna. To nahrávání je zlý. Takže tady jsme byli Black and White Double Jackpot. Jdem na to. Nebudu to měnit, to nastavení. Ono to vypadá dost ošklivě teda. Sedmičky bary, černobílý je to celý skoro. Dáme max. 9500. Já už asi vím, co znamená ta druhá mince. Druhá mince, to je asi, že vsadím dvě mince, ne? Protože vsadím jednu, vsadím druhou, no a už nemůžu víc, už můžu točit jenom. Takže teďka hraju, protože jsem vsadil víc, tak hraju o dvojnásobek, jasně, už to chápu. Tady když dám max bet, tak už nemusím ani startovat točení, protože ono to začne točit samo. Co je? Protože? No nic, aha. No. Já nevím, jak u tohohle někdo může celý den sedět, nebo já nevím, jak dlouho u toho sedějí ty lidi. Házet do toho prachy a pak jenom mačkat jedno tlačítko a čekat, až se to někde zastaví. To prostě vůbec nechápu, vůbec mi to hlava nebere. To není ani zábavný. Bych radši hrál kontru, jenže tam zase nemůžeš nic prohrát. No. Chtěl jsem říct vyhrát, ale stejně každý ví, že na tomhle se dá jenom prohrát. Kdyby to byl aspoň normální výherní automat, který jsou u nás, tak je to úplně to samý, ale tam aspoň to dělá i něco jiného, než si tady jenom mačkám jedno tlačítko. Double jackpot. Nic bar, no tak tady jdeme pryč. Zkusíme další. Blackjack, Black Velvet. Ale já jsem v plusu, jo? Cože? Jsem měl 10090 nebo co? No nemám, 9590. No, tak se podíváme. No, hezký logo. Šílený barvy teda tohleto. A samý bary. To je čím dál tím primitivnější. Asi aby si lidi mysleli, že jde líp vyhrát. No, tak to je vrchol primitivnosti tyhle automaty teda. Jsem vyhrál. Win paid. Kredit. Tomu ani nerozumím. To je tak primitivní, že tomu ani nerozumím. Kredit 106. Nic. Kredit 104. Proč je tam ten bůr? Asi, že tolik stojí jedna mince. No. Kredit se zmenšuje 102. Budu tady tak dlouho, dokud něco nevyhraju, abych viděl, že se mi to přidá do kreditu. Jo, přidal. Takže já jsem vyhrál 10 a to se mi přidalo rovnou do kreditu. Ne, já už jsem nechtěl. Jsem chtěl do exitu. Vyhrál jsem. Tak jdeme pryč. To byl Velvet, který hezky vypadá. Ten nápis, to logo, ale jinak to hrozný. Zatím asi nejprimitivnější.
Jenom bary tam padají, nic jiného. A co je tohleto? Dvě coiny, tři coiny, blazing. Uvidíme. Zlatý teda banány, švestky a citrony. Podíváme, tady ani to logo není nic moc. Zase samý bary. A třikrát nic je taky výhra. $5000 můžu vyhrát, jo, za tři hořící sedmičky, no tak to je zaručeně naprogramovaný tak, že mi to nikdy nepadne. Ale dáš to vydělá dvojnásobek. Nic, já chci tři nici. Jdeme pryč. Já chci něco pro lidi s IQ 1+, kde není jenom samej bar nebo nic. Tohle to je, tak to teda. A věřím tomu, že je to taky v reálu, že to není jenom takhle ve hře. Což je smutnější teda, o to. Za chvíli tam bude automat, kde bude jenom jedno světýlko, buď jako, že si vyhrál nebo prohrál, zmáčkneš. A jedno z toho ti to rozsvítí, ne? Tohle nebude nic lepší, že jo? Samý bary, anebo sedmičky, anebo hořící sedmičky. A nebo nici. Zatočíme. Za 3 koruny. Nic, něco. A úplně všechny špatné věci. Nic, něco. A nic. Skoro 3 nici. Hořící. No, zase všechno špatně. Poslední pokus a jdu pryč. A kolik jich tam ještě bude? První, druhý, třetí. Čekat, třetí. 1199. 2 coiny. To je jako maximální výhra, no to není, ne? $1199 je maximální výhra, opravdu, že jo? Dá 2 mince. A se samý bary, no jo. Nic lepšího nevymyslej. Já si naschvál, že ten bar... No, protože za každý jakýkoliv bar mám stejně úspěch potom, kdyby byly 3 jakýkoliv bary. A navíc vlastně tohleto ani už nejsou ty mechanické automaty, ne? Oni je pak předělali na obrazovku, takže je to vlastně to samé, co tady, akorát, že to vypadá si líp trošku. Jdeme pryč, to je furt to samý, akorát jiný částky, ani ne grafika. Takže jsem byl tady. A teď, když dám doprava, tak to bude načítat. A teď se to přepne. Až jdu zpátky. Jak to, co to má znamenat tohleto? Protože teďka tohle, co mám vybraný, je 1199 maximální výhra na 2 koruny. A je to bíle podbarvený. A když se přepnu, tak se to posune a najednou je to žlutý. Nechápu to. Je mi to nějaký divný. A jestli tohle bude asi to samý, tak všechny ty blazingy už přeskáču. Vypřeskáčuje. Ani logo to nemá jiný. To mění jenom tu částku. Úplně o ničem. Pryč. Přeskáčuje. Ještě to nemají ani zarovnaný do toho okýnka ty bary. Ještě to nahrávání mě tady umoří.
ne? Blazing, blazing. A bonus time, konečně něco jiného. Už tam ty blazinky dávat nebudu. No. A navíc ta hra. Když si můžu dát tu kameru blíž. No, nevím. Nechám to takhle. No, mají ty obrázky posunutý doprava? To nemají vůbec vystředěný. No, tohle už vypadá zajímavě, když tady jsou aspoň nějaký barevné věci, že jo? Dokonce nějaký třešně. Jakákoliv třešeň mi dá dva. Dvakrát symbol, double, pětkrát, desetkrát, no tohle už něco jako vypadá trošku. 10 000, jo, kdybych mohl vyhrát, no tak to bych chtěl opravdu vidět. Jaká je šance, že to tam padne, jestli vůbec. A mně padne bar nic, no. Super. Já jsem vyhrál. Jakákoliv třešeň, dvojku. Ty nici mě tam úplně rozčilujou. Zase jsem vyhrál. Tři nici. Teď mi padnou nici, když to nic nedává. No, tak tohle bylo lepší teda. Sice je to furt stejně o ničem, ale aspoň to má nějaký nápad, něco tam je. A nejenom bar a nic. Skoro se mi chce pochybovat, že ten blazing vůbec existuje. Tak tady máme nějaký kalifornský sen. Jsem teda zvědavý, o čem sní Kaliforňané. O autu, o surfování, no, to je všechno. No, tohle taky vypadá docela hezky. Akorát, že jsou tam zase všude bary. Ale aspoň to má hezkou grafiku. Různobarevný bary. A hned jsem vyhrál, tak hned jdu pryč. Já tam vždycky, jo, já už vím, co znamená tohle. Asi teda. Abych neprohrál všechno, tak tam jdu jenom s určitýma penězma. Nebo kreditama, nebo mincema, to coins in. Proto mám vždycky 100 kreditů, když tam jdu. Diamond Winners. Tady je nějaký diamantový výhry. Budeme to vyplácet výhry v diamantech. Zajímavý. Hezký, zkusíme. Hned vyhrál. 6 jsem vyhrál. Co kdybych taky někdy vyhrál třeba 4 litry, že jo, abych si mohl koupit to auto, co tam nabízej. No to asi tady na tom jednu lineru nevyhraju nikdy. Jdem pryč. Teda zlatý super frog na Amize, který mezi levelama měl taky takovýhle automat. Akorát byl asi tak 100 milionkrát lepší. A to byl naprosto jednoduchý. Diamond Devils. Tady budou nějaký ďábelský diamanty. No to je jedno a to samý, to vlastně vůbec se nemusí nahrávat. Ten automat může být furt v paměti, jenom to vymění texturu a to je celý. Případně teda ty částky za ty věci. Logo ucházející, grafika, všechno stejný, samý sedmičky všude. Max. Sedmičky, nic a bar, že jo. Ale já jsem vyhrál 20. Asi nejvíc, co jsem kdy vyhrál. No, taky, že hážu 3 prachy najednou. Ale vyhrál jsem zase.
tady bude nic, no. Tak jsem konečně prohrál. Takže to byly ďáblové. Tady. Ježíš, zase další diamanty. Tam se nahrává nějaká další sada zase. Diamonds Roses. Diamantový růže. Takže to je poslední z druhé sady. Mezi těma sadama se to asi vždycky nahrává. Nevím teda, proč když jsem si nahrál tu další sadu, tak se změnila barva v tamtom předchozím. Logo nic moc. Všechno na jedno brdo, samej bar. Zamotáme. Nic. Jdeme pryč. No ale zase na druhou stranu, když jsem věděl, že tohle budu hrát, tak jsem očekával to, že tady bude jeden automat. A nic víc. Tak tady mám aspoň různý textury. No. Přejedu. Diamanty, diamanty, diamanty. A teď double diamond. Line, Blazing Double, Double Trouble, Fire Ice, sedmičky, Money, pětkrát vejplata, Crazy Cops, Money Bars, Real Games, ježišmarja, kolik toho tady pro boha pane bože je. Silver Gold. To asi všechno ani nevyzkouším, když navíc to nemá ani význam, když to je furt všechno stejný. Jiný logo a to je všechno, je tam toho hrozně teda. Tak já zkusím třeba tohle. Nějaký blesk. Tam budou asi samý bary, že jo. A jdeme na jiný automat, protože to je na jedno brdo všechno. Podíváme se. Tady nejsou bary, ale jsou tam nějaký jiný věci, které ani nejdou přečíst. Sedm, nic. A něco, co nejde přečíst. Vyhrál jsem šestku. Kolik tady můžu vyhrát nejvíc? 5000. Můžu s tím hýbat, i když se to točí. Vyhrál jsem dvojku. Jdeme pryč, tohle je furt stejný, ježišmarja, do toho bych neudělal ani pětník. Takže single line, fuj. Multiline. To tam utratím víc, ale zase mám větší šanci, že všechno prohraju mnohem dřív. Tady to si nedáme, to už vypadá, už minule to bylo ošklivý a tady u toho multilineu to bude taky šeredný, tady dáme nějaký ženský, jsou tam dobrý. Moment, asi nic nebude. Podíváme se. Divná ženská. Samý sedmičky. 20-40 litrů můžu vyhrát za 3 modrý sedmičky. No. Ty tam snad ani nejsou, ne? Na tom kotouči. Jo, a teďka všechny tyhle tři řádky se berou. A, takže třinici, pak nic, pak zase třinici. A já si něco vyhrál. To budou ty třešně, ne? No jo. Jakákoliv třešení za dva. Nic. Úplný nic teda. Kolik mě stojí jedna? Tohle mi nějak není jasný, tohle by mělo být třikrát dražší, ne? Že tady můžu za... No, že můžu víc vyhrát, to se dá naprogramovat, aby to nebyla pravda. Ale... Já tam hodím stejně 3 koruny a každá stojí 5. Divný. Jdeme pryč. Podíváme se teda na všechny, co tam jsou, ale jenom takhle zvenku, nebudu do nich líst, protože to je dokonce i stejný automat, jenom rozdíl je v tom, že tam krom grafiky, tak jsou tam 3 čárky, ne?
že platí 3 liny. Ale ono to tady toho moc není. Jak to? Tady jenom ženský, sedmičky, bary, hvězdy a bary, black and white. A to je celý? Dáme si hvězdy a bary. Počká, to jsou ty hvězdy a pruhy, ne? Teď jsem si chtěl posunout tu kameru. A to musím dělat tak a tak. I když to už zasahuje do té oblasti toho PlayStationu, tak ten obraz tam ale až nedolejzá. No a tady to ukazuje i šikmo. No, takže vidím 5 mincí a platí i šikmý směry a ani jeden jsem netrefil. Tohle ani nemá logo. Ty čáry to tak zpomalují, že se zpomaluje posun toho obrazu. No, to je dobrý teda. Jednobarevná čára. A můžu vyhrát maximálně 5000. No, se to fakt zpomaluje. PlayStation nezvládá vykreslit 3, 4, 5 čar. Nebo ty 3 ještě zvládal, ale jak už je jich tam 5, tak to už ne. Tak ještě jednou, to strávím víc času házením těch peněz tam, než abych něco vyhrál. Nebo než to točí. Vyhrál jsem 7. Tak jsem v plusu. 5. O, vyhrál jsem 32. A teď všechno prohraju. Já jdu pryč. A podíváme se, co je ta poslední volba a pak jdu všechno prohrát. Video bonus. Tam žádný video nemůže být, to je hrozně malá hra. I když 170 mega, jako kdyby třeba takových 150 mega bylo nějaký video. A 20 mega ta hra, tak to by ještě odpovídalo. To je zase nějaký automat. 99 piv si dáme. To jsem zvědavý, jak to bude vypadat. To bude úplně stejný, že jo? Akorát nevím co. Budu se počítat sloupce. Je to něco jiného, hele. Má to víc tlačítek. Prohlídneme. 99 flašek od piva. Se to jmenuje. Preclíky, sudy. Ale ona to bude skoro nějaká možná i hra. Dáme si select. Ten mi nepomůže. Takže. Tady dáme playline 1. 3. 5. 9. To je úplně šílený. Kolik to bude stát tohleto? Playlines. To se mi zobrazí playliny. A tady si můžu betnout, kolik jich teda chci použít. Playtable bude asi hrát, ne? Já chci všechny. Ne, to hraje samo. Tak vůbec nevím, co bude platit. No, mi to ukáže. Mincí tam musím hodit, abych hrál. Credits. Já nic jsem nevyhrál, nebo... Nevím. Playtable je co? Ježišmarja. Jaký darts? Jaký šipky? Co to melou? Já jsem to přepnul, aha. Jo, tak tady mi to ukazuje, kolik... Vlastně, když dám next. Nevím. Zleva doprava. Jdeme dál. Dál. Šimaria dál. Dál už to nejde, zpátky. No, tak dáme zase všechno. Kredit 50. No, dáme kolek, tady jdeme pryč. Uděláme si ještě na jiný video automat, jestli bude vypadat úplně jinak. On bude vypadat úplně stejně, ale třeba ten vnitřek bude vypadat trošku jinak, už tam nebudou flašky.
to tady mají všechno za ty videoautomaty. Flašky. Boxcar bonus. Nějaký opičáci. Opičáky si tam dáme. Moc jich tady není, teda. Tak to bychom mohli zkusit všechny. Máme opičáky. Vypadá ještě hůř než tamto. Jako vždy tady jenom logo. Jako vždy nahoře. Vůbec nic, protože musel dát tady play table. Zobrazit si, co se tady vůbec děje. Takovýhle složitý věci a pak se to jenom zamotá hotovo. Můžu se podívat dál. No, tohle všechno se počítá. Podle mě to stejně nikdo nemůže vidět, tyhle ty kombinace. On čeká, jestli vyhrál nebo nevyhrál. No, tohle určitě stejně nikdo nikdy nečet. Takže dáme zase to nejvíc, jo, tohle. Tak, tady mi to aspoň jasně ukáže win, kolik jsem vyhrál. Zaplatil jsem 45. A nevyhrál jsem nic. Super. Tak dáme další 45 korun. Mincí teda, to není korun, bohužel. A zase nic. A už mám jenom tady na tohle. Na jednu lineu. Může to je rovina asi. Ještě ta grafika ošklivá, no fuj. No, tak už nemám na nic. Takže jdeme zpátky. Teďka to teprve roztočím. Protože tady se můžu pořádně rozšoupnout, takže dáme si tam další. Třeba tady to, ale dáme si tam tohle nejvíc a půjdu tam s 1000 penězma. No, já jsem chtěl sadit víc, jenže to už je víc, sakra nejde. Slot sklap. No to nemám. Zkusíme market. No a já nevyhraju asi ani žádnou odměnu, protože já teda jsem se nedíval, jestli jsem vyhrál nějaký body, nevím, kde bych je vzal, ale uvidím. Na auto asi neušetřím teda. Takže zase tohleto. Grafika zase nějaká ohryzaná, divná úplně, to je divný. Takhle nemá vypadat normálně. Nějaká ikonka, je to takhle roztažený, že je to takhle zubatý. A platíme 45. A vyhráli jsme? Kolik? 70. No. Vidíte, že to jde. Sice jsem tam přišel s 10 000 dolarů a mám 4. $45 jsem dal, vyhrál jsem. 125. 3 medvědy jsem trefil. Tak. Jdeme dál. Jsem v plusu, tady v tom kole teda. 45 zaplatím a 45 jsem vyhrál, to už není moc dobrý. Tak znova. 45 zaplatím. A 20 vyhraju. No. Tak ještě jednou naposled. 45 zaplatím. Tři bary v rovině. 4 bary v rovině. 200 jsem vyhrál. No, kdyby tam byl poslední tenhle stejný bar, tak to by bylo asi milion. Takže si to seberu, vyberu. A jdu se podívat, kolik jsem nahrál bodů. Jestli vůbec nějaký. Abych si vybral nějaký to sportovní auto, ne? Tady. Tady to není. Utratil jsem 3000 dolarů skoro, vyhrál jsem 950, ale získal jsem 565 bodů. Takže za 565 by tam mohlo něco být, třeba žvejkačky. By se vyplatilo za ty 3 utracený litry.
565, hele, buffet lunch. V oběd v bufetu jsem vyhrál, si můžu vybrat. No a tady bych si mohl odemknout dvojnásobný body, že bych získal, že to bych musel našetřit 10 000. To zbláznili. A tady vysoký výplaty za 15 000. To vůbec nevím, co znamená, když to zmáčknu, tak to nic nedělá. Tak já si vemu tady ten, půjdu do bufetu. No. Tady je večeře potom, to bych taky ještě možná zvlád. No, to je ten pokoj na hotelu, televize, 32-palcová, jetski, nějaký tryskový lyže nebo co, asi na vodě, motorka. No, to nevím, teda jetski. A nebo sjezd na lyžích výskokem z vrtulníku, to už si ale vymýšlím. To asi nebude s jetem nic společného. To spíš zatím člunem na vodě. A tady máme dovolená snů, nákladák, nebo trak, no. Může být cokoliv. Sport, utility vehicle. Nějaký vehicle sportovní. A tady taky sportovní vehicle. Já si koupím. Vyzvednu si teda ten oběd. Opravdu ho chceš koupit? No jasně. O, obrázek jsem si vyhrál v téhle hře. To je jako všechno a můžu si to vybrat znova. To mi to ani nezrušej nebo nezaškrtnou, že už to mám. Jsem si to... No to dá nic moc. Jdu zpátky. No. Slots Club. No tady jsem byl teďka. No nic jiného ta hra nenabízí, no. To je všechno. Já můžu ještě zkusit prohrát úplně všechno. To mě ale podle mě jenom vykopne a nic novýho. Možná by mi to mohla zobrazit Game Over. Tohle jsme tam ještě neměli. Já jsem si měl dát víc peněz do hry. Teď to bude zase 300 let narávat, když z toho vylezu zase 300 let. Když si to změním, vlezu do toho zase 300 let. To už je 300 letů. Nebo 300 letí. Prostě 3, 6, 9, 900 let. No, člověk se tady musí zabavit sám úplným nesmyslem. Mě Ježíš vsadí 5, no to tady budu 300 let zase. Už čtvrtý 300 letí. Jak to, že mám zase 10 125? Kde jsem to vzal? Jsem tak dobrý, nebo co? Zpátky, pryč. Chci všechno prohrát. Co je? Čeká to, neukáže to asi ani loading. Sem jdu. Ježišmarja, ten všude přítomný loading, já nevím, co to čte odzadu, nebo já nevím. Všechno už jsme měli, jenom tady to ne, teda. Tady mám maximum, tady dám tisíce maximum. Tohle nic. Tak. No to ani nestihnu prohrát. Jak to, že jsem tam měl těch 10 milionů, nebo to je jackpot nějaký, co tam můžu vyhrát, je taky nesmysl. To bylo to, co jsem měl celkem, ne? No, teď tam mám 5600, tak co to mělo být? No, teď chci tady prosázet úplně všechno. Ten automat vůbec nejde jako pro zákaznický. Jak 5? Tady nemůžu sadit víc. To je za pitomost. Bet 40, jo aha, já si to musím tímhle nastavit. Já myslel, že mi to jenom ukazuje. Jo jasně, takže já si tím vybírám, co bude platit a potom kolik na to vsadím. Aha, takže já chci, aby 9 line platilo a za každou jsem zaplatil 5. Tak, no a víc než 45 nemůžu zaplatit. Tak bych si měl zvolit, že chci zaplatit za jednu line třeba $1000. Ježíš, já jsem vyhrál. No teď bude problém ale prohrát. Já jsem tak dobrý, že to nedokážu.
Tady to totiž hodně závisí na těch zkušenostech, co mám. Máčknu tlačítko, čekám a dozvím se výsledek. Ježíš, já jsem vyhrál. No, hurá, konečně menší prohra. No ale jenže stejně já tady budu hodinu prohrávat. A to prohraju jenom 1000. Mám jich ještě 5. Pane bože, já jsem v plusu, je tohle to možný. No, konečně jsem nic nevyhrál. A nemůžu tady, tady není napsáno, kolik můžu celkem vyhrát. No, prohrát můžu maximálně 45, což je nejvíc. U těch normálních automatů tam jsem mohl maximálně hodit 3 mince. Já jsem vyhrál 225. A to, tak můžu prohrát jenom $15 za jedno zatočení, jsou 300. To se vyplatí jednu takhle zatáhnout za páku a vyhodit 300 z okna. No, zase prohrávám. Ale za tohle všechno, za tohleto prohrávání, vyhrávání, mám, podle mě získávám ty body, za který si potom můžu koupit v oběd. Já jsem v plusu 35, už jsem zase v mínusu. Konečně jsem prohrál. Já si nedokážu prohrát, abych prohrál úplně všechno. Leda na tom jednolineru, tam se mi prohrávalo dobře. Jenže určitě, když už bych byl skoro na nule, tak bych naschvál vyhrál 2000. Ale už jsem na 800. Už to klesá, už je to dobrý. Skoro na 7. Ale tady... Ježíš, zase výhra. Tady jsou aspoň zarovnaný ty obrázky. Že jsou na středu, ale tam u těch. Ale stejně je to odfláklý, protože když se podívám... Jenže já tady nemám myš, já to nemůžu ukázat. No tak jinak. Když se podíváte vlevo nahoře na ten kaktus, tak to je obrázek čtvercový. Kolem sebe má bílý místo, který není vidět, protože ten sloupec je taky bílej. Ale on má okolo sebe ještě bílej rámeček a ten rámeček vpravo zasahuje do toho žlutého orámování. A je tam takový zub. A nebo to není vůbec tím. A dole je taky zub. V tom dalším sloupci žádný zuby nejsou. V prostředním sloupci jsou zuby nalevo. A v těch dalších dvou zase nejsou. A stejně je to posunutý ten obrázek, ten kaktus, kousek doprava, protože vlevo má ta bílá, ten bílý rámeček, nebo bílá mezera vlevo je větší než ta bílá mezera vpravo. Vodní. A ten kaktus uprostřed, v prostředním sloupci, ten je zase posunutý doleva, proto je tam ten zub, že překrývá kolej z toho sloupce doleva. Hrozný. Zahrajeme. No takže já můžu... Tohle je všechno, že? Tak už nic novýho nebude, já to můžu nějak zhodnotit. Takže za prvý. To nejzábavnější na celé hře, co se mi líbilo, bylo to úvodní intro k tomu logu. To je všechno. Protože potom... Celou hru neustále zdržuje úplně šíleně to, jak se všechno nahrává. Někam kliknu, potřebuji vylíst z automatu. Tady jsou asi 3 obrazovky celkem ve hře, nebo 4, 5, které by se mohly natáhnout do paměti a mít všechno v paměti. Dokonce by, podle mě by se tam vešla kompletně celá hra. No, asi nevešla, když má 170 mega, nevím, co tam má 170 mega teda. Teda fakt nechápu, kromě těch dvou inter. Ale tady těch 5 obrázků by se vešlo do paměti všeho. A nemusí se to tak šíleně dlouho načítat, že jo? Aspoň by se načítala jenom ta grafika, co se tady animuje, protože tady je u každého automatu jiná.
No, takže nahrávání příšerně zpomalený, dlouhý. Potom jsou tady vlastně tři automaty, z čehož dva jsou úplně stejný, akorát mají jiný obsah, no, že se liší tím, že, je tam nějak, že se tam počítají tři vodorovní řádky a ne jenom ten prostřední jeden. No vlastně i šikmý možná, že jo? No tak, ale ty automaty jsou úplně stejný, akorát ty směry se liší. Potom je tam tenhle videoautomat, ten je trošku jiný, takže to je, ale jinak je to vlastně úplně to samý na jedno brdo. Hru nemůžete vůbec nijak ovlivnit z logiky věci, takže je to jenom o tom, že mačkáte tlačítko a čekáte, co padne. To je celý, to je celá hra. A potom během toho, co já tady vyhrávám, prohrávám, pravděpodobně musím si to domyslet, možná se to tam dá někde dočíst, ale pochybuju. Takže získávám, kromě těch peněz, co vyhraju, tak podle mě to, co vyhrávám, se zároveň počítá i jako body. A to, co prohrávám, se neodečítají ty body. A za ty body si potom můžu vyzvednout tu odměnu nějakou. A to je jediná hra, která v té hře je. To si pak můžu vyzvednout nějakou odměnu a za to mám, se mi zobrazí v obrázek té odměny. To je celý. Ani se mi nikam ta odměna nedá, jakože bych si mohl hrát na to, abych pozbíral všechny odměny a měl je. Protože já si ji pořídím, zobrazí se v obrázek a to je všechno. Zmizí a můžu si ji pořídit znovu. Vůbec nikde nemám napsáno, že už jsem si ji pořídil, že jsem to dokázal. A která mi ještě zbývá. Grafika příšerná, neumějí zarovnat ani tady ty rotující věci do toho sloupečku. Je to nakřivo. Tady je to teda ještě jakž takž. Ale u těch předchozích automatů, tam je to úplně shaderem. Ta nápaditost těch automatů nebo toho obsahu je úplně nulová. Všude ideálně samý bary, vůbec ani ne tři různý ovoce, ale prostě jedna věc všude. A ještě navíc mě rozčiluje, že mi může padnout ještě ten nic mezi těma dvěma věcma. Což je asi normální, já jsem o tom teda doteďka nevěděl, že je to možný. Protože tyhle jednoruký banditi u nás nikdy nebyly. Jenom ty naše výherní automaty, které jsou teda mnohem propracovanější. I když to je na stejný brdo. A tam žádný nici nikdy nepadaly, pokud vím teda. No a to je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. To je prostě hra o ničem, mačkat tlačítko a čekat. Já tady teď celou dobu mačkám. Prohrávám, vyhrávám. Nejde to nějak ovlivnit, nic s tím nejde dělat. A mám pořád kolem 800. Teď mám 900, no. Takže když já si to tady vyberu, tak jsem nahrál nějaký body, možná bude na druhou odměnu. No, zase nahrávání 100 let, že jo? No. Tady si vybírám doleva, doprava věci, které jsou nahoru, dolů, nad sebou, nebo se vybírat jinak. Tady si zkusím vybrat nějakou odměnu, kolik jsem to nahrál. Jasně moje, no, 2150, můj předpoklad správný. Asi jo, že každá výhra se počítá jako body zároveň, kromě toho, kromě těch peněz. Takže můžu si koupit večeři anebo hotelový pokoj. Já si dám ten pokoj, když je dražší. Tady se taky to nahrává. Teď to čeká. A nahrávalo se tohle, jo. To se muselo nahrávat. To je podle mě udělaný, protože je to takhle divně hnusně zubatý. Je to podle mě jako obrázek. To není text a nějaký ikonky. To je podle mě celý obrázek. Ještě hnusný. A to se musí nahrávat. A nechápu, proč se to nahrává ještě ke všemu tak dlouho. I tohle musí nahrát PlayStation, já nevím, za vteřinu nejhůř, když by bylo. Ono to čeká 4 sekundy nebo kolik. Takže dáme yes. A mám odměnu v podobě v obrázku. Tohle je jediná odměna tady. Teda se musela taky nahrávat půl hodiny, že jo? No a to je všechno. Pak si tady ještě můžu zobrazit statistiky. Tady, až se to nahraje, 1, 2. O, tohle bylo rychlý nahrání. Ano. Utratil jsem 13 000 už celkem. A vyhrál jsem 950. Zajímavý. A bodů, kolik jsem utratil, kolik jsem... Jo. No hele, tady mám seznam, aspoň co jsem si kolikrát koupil. No tak aspoň, že to, no.
Akorát, že je to úplně v jiný tabulce, než je to, kde si to kupuju. No. Takže musím nejdřív sem, když bych chtěl všechno splnit, všechno si jako pořídit. Nevím, proč bych si to měl pořizovat víckrát, jo, když je tam u toho jednička. Když z toho nic nemám, jenom, že jsem to splnil, to je podle mě to důležitý, splnit nějakou věc, když z ní nic není. A proč bych ji teda splňoval víckrát, jo? To je úplně nesmysl, jenom abych si zobrazil ten obrázek maximálně. No, takže tady ty dvě odměny, nebo ceny jsem dokázal. A když budete dostatečně dlouho klikat, tak možná vyhrajete i to auto, nebo ušetříte na něj. Bohužel nemůžeme zjistit, co by se stalo, kdybych prohrál všechny prachy, protože to nejde nijak ovlivnit. Ani směrem nahoru, ani směrem dolů, takže nevím. Ještě tady můžu dát exit, to jsem nedal. To mě hodí tam na začátek. Tohle není začátek, to je nějaký nový, to jsme ještě neviděli. Máme tady nějaký volby. Se ještě podíváme na volby, můžu to dokonce uložit, kdyby mě to klikání přestalo bavit a chtěl bych pokračovat jindy. Zvuky si tady můžu zapnout nebo vypnout. Rychlost točení. To by mohlo pomoct. Skuteční výplaty. Ale nemůžu, no. Proč mě to vyhodilo? Tady opravdu každý krok, co tady člověk udělá, to se musí nahrávat. Když zavřu tady to menu, musí se to nahrávat. Nebo já nevím, ono to třeba nenahrává, já nevím, co to dělá. Takže tady... Že mě to má varovat před vysokou výplatou, jo. Zobrazit bankroll na obrazovce. Takže já to akceptnu a ještě zkusíme jednou, jak to bude teďka rychle točit. Zpátky do lobby. Zase mačkám nahoru dolů, že jo, jsem tady nahoře v tom exitu. A chci jít dolů do video bonus. A dávám dolů a nejde to, že jo, protože musím dát do strany. Dám doprava, teď dávám doleva, ještě tady cyklí. No prostě, teď to bude se hodinu nadávat. Vůbec nechápu, proč je tam tisíc těch verzí toho jednoho lineru. Ještě ty blazy, které jsou všechny stejný prakticky, jenom se tam liší částka. Tak. Zvolíme si, že chci tohle. No jako asi rychlejší to je, ale že by to byl nějaký úplně extrém, to se říct nedá. No, tady můžu všechno prohrát, ale pak stejně se musím vykopnout sám. No, takže já se tady vykopnu. Ještě zkusím dát quit. To bude tak za 5 minut, protože než ono se to všechno ponahrává, exit. Quit. Teď budeme na té hlavní obrazovce. Nebylo to uloženo, chceš to quitnout? Ano. Ani to ukládat nebudu, protože tohle v životě nebudu hrát. No a to jsme tady na hlavní obrazovce, takže tady můžu dát jenom X. Zase čekat, než se to nahraje, člověk si myslí, že to nefunguje. Pak to ještě začne hrabat na paměťovku. No, což je zajímavý teda. Ono to hrabe na paměťovku. Já jsem si ji tady přece založil. A ona se neuložila, ona se uloží, když dám save. Zajímavý. A z tohohle se vrátit nemůžu. No a tak, takže to je všechno, no. Co jsem mohl ukázat. Hodinu jsem to ukazoval. No tak to jsem tý hře dal teda tolik, kolik si v životě nezasloužila teda, ale... Na druhou stranu vím, jaký bude mít hodnocení tohle. Tady jsem si naprosto jistý. A to je samozřejmě odpad, protože tohle se nedá. Tohle je hra o jednom tlačítku. A čekáte, co vám padne. Takže teďka si vylosuju hru, kterou budu hrát příště. Já si tady zapnu tohle. K tomu si musím přepnout kameru. Vymažu to odsaď. Tak tohle byl teda propadák. Slots. Takže vezmu si tady platformy.
že úplně do losovadla. A příště budu hrát z platformy, která se jmenuje Lynx. Na to jsem zvědavej. Minule, co jsem hrál toho psa na staveništi nebo na šrotišti, tak jsem od toho moc nečekal a docela mě to překvapilo. Tak jsem zvědavej, jak dopadne další hra. A ta další hra bude Road Riot 4VD. Tak to budou nějaký auta. Rozhodně to nebude 3D, ale na to nemá Lynx výkon. Takže to bude něco ze zhora pravděpodobně. A když na něco nemá výkon ani rozlišení, tak to se bojím. To se bojím a zkusíme náhradníka. Když tady ty náhradníci asi nebudou moc potřeba, protože na Rotax máme jsou přidaný všechny hry od Lynxu, takže jsou, a tohle seznam myslím, že Rotax máme. Takže tam nebude žádný problém. Tetris, aha, tak to bude asi Tetris. A třetí náhradník, M.S. Pacman, česky přečteno. Což každý ví, každý zná, co to je zač. No, můžete se podívat tady na web, je tam seznam videí, lze si tam pořídit i nějakou odměnu a vyžádat hru na přání. A já se budu učit tady jezdit autem s náhonem na všechny čtyři. Ale to až příště.